Rozvolňování opatření proti šíření nemoci COVID-19 vítají nejen profesionální kluby a sportovci, ale taky oddíly vychovávající mládež. Hrozilo totiž, že by se většina dětí ke sportu po delší pauze už nevrátila. Klára Toová, 15-letá překážkářská naděje ostravské atletiky, se po 2 měsících vrátila na ovál ke speciálnímu tréninku. Věnuju se stovce překážek, mým velkým vzorem je Zuzana Hejnová a jednou bych chtěla běhat čtvrtku jak ona. Rozvolňování vítá jak vedení klubu, tak trenéři. My v tuto chvíli potřebujeme ty děti, které sedí doma u počítačů, tak bychom rádi dostali opět na stadiony, opět na hřiště. Ono se může lehce stát, že po této době po prázdninách nám v září přijde, dejme tomu, polovina těch dětí, což by pro náš oddíl, respektive pro celý český sport, pro další spolky mohlo být velmi dramatické. Mladí atleti si první společné tréninkové dávky užívali. Kdybychom nezačali trénovat, tak to je potom zase těžké to rozběhávat. A když můžeme aspoň mít tuhle možnost, tak ji využijeme. Žákovské kategorie a dorostenci by mohli závodit během letních prázdnin.